Takže co nás to jenom dneska čeká? Cyberpunk, jasně, Apex, Fallout, Tencent koupil, cože? Počkat, Tencent teď přeci nic nekoupil, co to blbnu? Ačkoliv bylo spuštění Cyberpunku, řekněme, lehce problematické, tak se to na prodejních číslech neodrazilo. Podle odhadovaných finančních výsledků hra vydělala 2,1 miliardy zlotých, tedy asi 12 miliard korun. Čistý zisk přitom tvoří polovina. Resident Evil Village se dočkal nového traileru, který ještě více potrhuje temnou atmosféru. Dále jsme se dozvěděli, že 2. května se dočkáme další demoverze, tentokrát pro všechny platformy. Ve hře dokonce nebude chybět oblíbený mod The Mercenaries. Velmi očekávaný update Caves and Cliffs pro Minecraft bude rozdělen na dvě části. Vývojáři bojují s velkým zásahem do hry jako takové. První část s novými rostlinami i zvířaty vyjde v létě. Koncem roku pak přibude například archeologie. Do Rainbow Six Siege přichází Pickle Rick z Ricka Mortyho. Konkrétně jde o odkaz na třetí epizodu třetí série seriálu. Pokud to tak chcete proti hráčům natřít v kůži kryso kurkodlaka, je nejlepší čas. Epic Games spustilo předběžný přístup nástroje Meta Human Creator, jenž dokáže snadno vytvářet hyperrealistické postavy do her. O přístup je možné zažádat přímo na webových stránkách. Apex Legends oslavilo 100 milionů registrovaných hráčů. Bylo to oznámeno pomocí krátkého videa na Twitteru. Respawn přitom ovšem tvrdí, že to je pouhý začátek. Activision se pochlubili, jak úspěšně bojuje proti cheaterům v Call of Duty Warzone. Rozdáno bylo na 475 tisíc permabanů. Proti opakovaným cheaterům je dokonce používán ban na hardwareové ID. Změna IP adresy tak škodičům už nebude stačit. Radši tak cheatujte jenom singleplayeru, jo? Zatím ahoj! Musím říct, že je parádní mít konečně zase normální konec 90 vteřin, kde nejsou žádní kloni, cizí reality, různé proskakování a výbuchy. Je to úplně normální pohoda a mým jediným úkolem je doporučit vám nějaká dvě videa z našeho kanálu. Minimálně třeba tohle včerejší. Může vám říct pár zajímavých informací, co se vlastně stalo na Redditě s burzou GameStopu na Wall Street. Čekaj, vyšlo před třemi měsíci.